Takže Tigři Brno poráží BA Nymburk v druhém dnešním utkání. Zeptám se, jak byste zhodnotil dnešní výkon vašich svěřenců? Tak my jsme zašli tak, jak jsme chtěli. V úmyslu bylo vlastně do té rotace pustit co nejvíc hráčů. Do toho poločasu nějakým způsobem jsme byli spokojení, byť tam menší výkyvy byly. Po nějaký poradě takticky, jak budeme postupovat z druhý, to tam bohužel nevyšlo. Nymburk pořád jako bylo docela agresivní, jsme ztráceli víc míčů, takže jsme museli vlátit hlavní rotaci zpátky, což jsme původně nechtěli. Nicméně po nějakých těch různých změnách a taktikách, které jsme si udělali, se dá říct, že vlastně ten zápas byl pod kontrolou, nicméně nebyl asi podle našich představ a ten zápas hlavně pro nás byl důležitý, že se nikdo nezranil a že jsme vlastně všichni do další fáze tohoto turnaje. Dobře, díky a ještě bych se tady zeptal hráče. Dneska se ti dařilo a jak se ti hrálo tady v Děčíně? Tak hrálo se mi dobře, hala je opravdu jako superová, obroušky i koše, všechno prostě úžasný. A zápas za mě se vydařil. A ještě se zeptám tady trenéra, Nymburk, vlastně dalo by se říct, hlavně v poslední čtvrtině vytáhnul takzvaný jako pres a snažil se vás hlavně na rozehrávce presovat, jak se s tím vypořádat do dalších utkání? Tak samozřejmě pro nás je to věc, na který teoreticky v těch žákovských soutěžích za stolik nenarazíme. Že samozřejmě my hrajeme moravskou skupinu, kde těch týmů takhle vystupujících moc není. Je samozřejmě problém, když máte žáka v 15 letech o 10 cm nebo 15 většího a o 20 těžšího. A to se nebavíme o solové hmotě. Takže ty proporce jsou trošinku jiný. My jsme to chtěli zareagovat. Připravení jsme byli. Takticky bohužel jakoby ten stres, ten začáteční 2-3 míče po sobě nám prostě neumožnil ty hráče dostat do takzvaného toho klidového režimu nebo do takového toho, jak já říkám, hracího režimu, tak aby bylo všechno v klidu. No a tím mícháním jsme se snažili nějakým způsobem přispět, ale říkám, oni hráli neustále aktivně. My jsme se s tím prvních 5 minut velice těžce vyrovnávali, ale říkám, ten pouštář byl tak velký, že jsme se mohli přikrýt. Dobře, díky a hodně štěstí do dalších bojů. My taktéž děkujeme.